Čau, čau, já vás vítám u 26. vydání pořadu Flashback. Dneska bych tady chtěla přivítat Lukyho, Garyho a Cvance. Ahoj. Hello, čau, boys. Ahoj. Kdyby to nikdo nevěděl, tak to je kapela Lety mimo, prosím pěkně. Máte se dobře? Máme se. Dobře, máme. My se podíváme teda, prosím vás, na tuto kapelu pořádně blízko, ale než se na to vrhneme, tak se podíváme na první videoklip a tím je Zpátky na zem.